Ahoj, děláte něco? Pokud jste si právě do dílny přivezli svou novou kvalitní hoblici od české značky Ramia, anebo se k tomu v nejbližší době chystáte, tak vás před první prací bude čekat její sestavení. Celý proces vám ukážu na hoblici z řady Hobby, konkrétně na modelu Diamond 1500. Přijde vám v takovéhle lepenkové krabici, většinou ještě zabalené do stretchové folie, a po jejím otevření uvnitř najdete návod k použití a potom všechny díly, které budete potřebovat k sestavení hoblice. Nás v první řadě budou zajímat tyhle díly, části takzvaného podnoží, které se musí sestavit jako první. Nejprve se slepí rámy podnoží, což jsou 2 nohy a 2 příčné díly. Nosník a spodní díl zvaný bačkora. Horní nosník se od bačkory liší, poznáte to podle toho, že jsou v něm otvory, pomocí kterých se pak připevňuje pracovní deska. Stejně tak se liší přední a zadní noha. V přední noze jsou otvory, do kterých se posléze zasouvají poděráky. V balení najdete vzorek lepidla. Já doporučuji použít jakékoliv vaše osvědčené a kvalitní lepidlo na dřevo. Otvory pro kolíkové spoje už jsou v jednotlivých dílech předvrtané, takže stačí nanést lepidlo do otvoru a všechno spojit. Lepidla dávejte přiměřeně a tlučte s citem, aby díly nepraskly. Popřípadě můžete lepidlem potřít jen kolíky. Aby spoje byly co nejkvalitnější a nejpevnější, je potřeba je na určitou dobu slisovat. K tomu se používají svěrky typu stužidla anebo knechty. Pokud ovšem třeba takhle velké svěrky nemáte, můžete využít taky popruh sráčnou. Tohle je přední noha s otvory pro poděráky a zde jsou otvory pro spojky. Spodní část patří k bačkoře. Zadní noha, opět ve spodní části otvory pro podélné spojky, ve středový taky, takže do spod patří tahleta část na bačkoru. K nohám připevníme horní nosník s otvory pro montáž pracovní desky. Doporučuji netlouct přímo do materiálu rámu, ale přes nějakou příložku. Stejně tak při lisování ve svěrkách doporučuji dát si tam příložky. Rám je nutné stáhnout tak, aby bačkora a nosník byly kolmo k nohám. Pokud tedy nemáte vhodnou svěrku, která to zaručí, musíte si pomoct ještě dalším párem svěrek, který dáte ze zhora a srovnáte tu kolmost například podle úhelníku. Nezapomeňte, že druhý rám musíte slepit zrcadlově souměrně, aby to potom k sobě pasovalo. No a nakonec setřeme přebytečné lepidlo a necháme lisovat v závislosti na použitém lepidle do druhého dne. Rámy podnoží máme slepené a to je ideální čas pro opatření všech dřevěných dílů impregnačním nátěrem. Můžete to udělat samozřejmě i kdykoliv potom, ale už to bude o něco náročnější. Výrobce doporučuje tradiční lněný olej, který k hoblici i nabízí. Pracovat můžete buď pomocí štětce, anebo obyčejného bavlněného hadříku. Takto ošetřená hoblice lépe vzdoruje vzdušné vlhkosti, ale také různým nečistotám. Pokud hoblici natřete poctivě jako já, bude vám tohle balení stačit tak akorát. To nejhorší, přesněji časově nejnáročnější, už máme za sebou. Jak lepení, tak impregnační nátěr vyžadují technologické přestávky. Teď už nás čeká jenom montáž a hlavně brzo uvidíme výsledek. Rámy podnoží spojíme pomocí podélných nosníků. Takzvané spojky můžeme umístit buď do střední polohy, pakliže chceme využít vložené police, anebo je dáme do spodní polohy, když do hoblice chceme vložit nějakou skřínku. Kolíky zde hrají pouze pomocnou funkci a proto je nelepíme. Spojky připevníme pomocí šroubů. Podložku nebudeme dávat pod matici, nýbrž pod hlavu šroubu, aby nám neomačkala dřevo rámu. A šestihranná matice se díky svému tvaru hezky vmáčkne do dřeva. Podnoží je komplet hotové, jdeme si namontovat svěráky do pracovní desky. K tomu účelu si dáme vzhůru nohama, abychom se dostali krásně k předpřipraveným otvorům. U hoblice Diamond jsou otvory vyvrtané na obou stranách, takže se můžete rozhodnout, zda si přední, ale i boční svěrák dáte nalevo anebo napravo. Svěráky připevněte pomocí 8 krátkých vrutů, příložky pomocí 4 středně dlouhých vrutů, no a 4 nejdelší vruty slouží ke spojení pracovní desky s podnožím. Běžně se podnoží postaví na podlahu a na něj se umístí pracovní deska. Poté se obě části ze spodu sešroubují. Pokud by z jakéhokoliv důvodu byla tato montáž obtížná, je možné postupovat obráceně, tedy dát pracovní desku vzhůru nohama a na ní připevnit podnoží.
Tento způsob je rozhodně pohodlnější pro samotnou montáž, vyžaduje ale posléze manipulaci s celou těžkou hoblicí. Nakonec na svěráky přimontujeme dřevěné příložky, taktéž opatřené ochranným nátěrem. Pohyblivou část svěráku spolu s příložkou zašroubujeme do protikusu ve stole tak, aby horní hrana příložky byla zároveň s pracovní deskou. Vřeteno lehce dotáhneme a teprve nyní provedeme spojení kovové části svěráku s dřevěnou příložkou pomocí přiložených vrutů. Hoblice je skoro hotová. Nakonec ještě smontujeme vratidla do vřeten a do koryta vlepíme klíny zaříznuté na potřebný rozměr. Tuto operaci doporučuji udělat zhruba měsíc po sestavení hoblice, kdy se její rozměry ustálí v závislosti na vlhkosti prostředí. Perfektní. A máme hotovo. Na závěr ještě několikrát. Hoblici nikdy nevystavujte přímému působení vody, třeba deště. Impregnační nátěr obnovujte zhruba jednou za rok. Pak si troufám tvrdit, že vám hoblice Ramia bude sloužit desítky let a ještě ji odkážete svým dětem. Díky, že jste koukali, mějte se krásně a dělejte něco.